Hele, řekněme si to na rovinu. V současné chvíli pár následujících let chci v prvé řadě stabilizovat svou zem. Taky toto by bylo poměrně dobré udělat. Snad nebude žádná válka, snad nebudou žádné problémy, snad budu krásně vydělávat, snad také... Tebe bych si rád vzal jako vazala, ale mám tady tohodle, díky němuž s ním Gruzii a bude to v pohodě, ale teďka především, jak říkám, je potřeba taky ty peníze za půjčku je potřeba vyřešit, nebo přesně řečeno za půjčky dokonce. Nějaká ta korupce se objevila, ale vzhledem k tomu, jak jsem na tom u Mogolska, tak jsem poměrně zvyklý. No a... prestiž tuto chvíli, protože nehodlám válčit. Maximum manpower je 17,5 tisíce, to znamená, že půlka je takových... No, takových 8,5. Doufám, že... Panebože, toto je ale hrůza. Na to, že se sem musím dostat, tak je mi docela smutno z toho, co vidím. Název Aragonská Itálie, z toho je mi smutně ještě víc. To je hrozný název. Aragonská Itálie. Jo. O! Tak to je poměrně férovka. No. Landshut. Češi mají poměrně hezké nároky. Taky na celé vlastně Slovensko. Líbí se mi to. Akorát Bratislava už je teda rakouská. Tohle je to, co jsem vidět nechtěl. Nedá se nic dělat ovšem. Tyhle ide už by se hodily. Tady jsou hory a je tam pevnost, takže díky. To bylo příjemné. Taky doufám, že kvůli tomu, že by mi někdo vyhlásil válku, to znamená, že já bych byl v defenzivní válce, tak doufám, že se mi to nezruší, protože to je bylo dost smutný. No, jako ne, že bych měl úplně šanci to ovlivnit. Ty, že bych se fakt stal ortodoxním. Já, je pravda, že já už si s tím pohrávám poměrně dlouho. S touto myšlenkou. Akorát. O! Je opatrný. Kde to je? Jo, ale kde se to spawne? Řeknete mi to? Tady to určitě někde bude, jenom já to nevidím. Jo, tady. Adighe. Tady. Jasně. Tak víš co? Když teďka stejně nehodlám válčit, tak já jdu do toho. Jo, počkej, já jsem dokonce už ty toho misionáře zhodil, ale myslím si, že to nebylo kvůli tomu, že bych chtěl konvertovat, ale spíš kvůli tomu, že jsem neměl peníze. Dost to moc tak nepotřebuju. Takže se spawněte, chlapci, prosím. Víš co, já ti ještě pomůžu tímhle. Bych mohl zatím drillovat, že? Stejně už mám to na maximum. Ty peníze by byly hezký, ale raději ne. To
To je vlastně pravda, já to konvertuji jenom kvůli tomu, nebo respektive takhle, že toho, že výdaje na toho misionáře jsem zhodil jenom kvůli tomu, abych měl peníze, co? Tohle můžu snížit. To zase tak nehoří. Tak už vylez. No, ty tam máš 17 unrestů, tak šup. No, tak on je zlej na mě a nechce. Sakra, vylez. 30%. Já jsem skoro tam, výborně. Potom hned, jakmile udělám tady tenhle tu agendu, tak bych mohl vletět na Gruzii, protože Gruzie má 5 000 mužů. Hele, já bych tady krásně mohl se rozšířit, jak je na tom moje. No, úplně v pohodě. A, už to krásně, krásně vylezlo na 60%. Hlavně jenom doufám, že nepotkám teda, no. A tak já vlastně můžu na Gruzii útočit tudy, že? Takhle, naštěstí je mám jakoby zcvaklé. Stabilita, prestiž, prestiž. Ale ta stabilita, proč ne? Sice jako unrest obecnej půjde dolů, ale myslím si, že těm ortodoxním zelotům to nezabrání vylézt. Ty imbecile. Čekejte, jenom pro zajímavost, jo, vytáhneme kalkulačku. 17 925 je maximum. Krát 0,5 je 8 962. Potřebuji 200 mužů, abych udělal toto. Předpokládám, že 50, že 5% nemám. Nemám. Vydržíš to chvilku, kolik dostávám měsíčně? 144. To asi nevydrží 2 měsíce, co? Osm, devět, šest, dva. Sakra, to myslím nevíde ani tak. Minus 8 8 8 0 je 82,5, jo, tak to vydrží. Kde bych mohl vzít manpower? Potřebuji manpower a zároveň s tím jít do téhle války. Tohle by nebylo špatný, těch 41 dukátů. Tohle. Vlastně od vás bych mohl chtít manpower, že? Možná. Nemůžu. Ale máte ji hodně, aby se mi hodila. Se mi hodilo. A když zruším jednotku, tak se mi ještě manpower nevrátí. To je příliš. Ještě chvilinku vydrž, prosím, call to arms. Hotovo?
vyšlo mi to. Akorát tohle jsem měl dávno zrušit. Dobře. Takže s kým, že to válčíme? Jo, tak to mě netrápí. Ta horda mě spíš trápí. Horda má 9000 mužů, to by šlo. Já mám 14 manpower, mám pocit. Teda, chci říct force limit, ano. Takže můžu postavit dva panáčky. Zatím stojím v horách, tak dobrý. Jo, to si klidně zaber, chlapče. Co s těma rebelama? Furt 70%. Minus 1 dukády, nejsem přes force limit. AI. Teď by bylo blbý, kdyby se spawnuli ti. Ale co, kdybych já ti šel rovnou do města a kašlu na tebe. Kdyby se spawnuli ti rebelové. A on by je rovnou sejmu. To by bylo docela nepříjemný. Ale počkej, postav se tu. Jo, on skutečně hodlá dělat tady tuhle blbost, jo. Žádná pevnost není. Tady bych potřeboval peníze, ale. Prodávat tituly nebudu, ale mohl bych udělat dietu. Stabilita alespoň 3. To zní jako plán. V Kabardy postavit něco na obchod, dobře. Jo. Kabardy, já dobrá. Budu si to pamatovat, jak dlouho to vydrží. 20 roků. Pohodě. Můžu projít sem. Jestli můžu, tak jim jdu rovnou na hlavní město a kašlu na něho. Na, tak pozdě. I 5%, dobře, to už beru. Doufám, že to je jenom trojková pevnost, vypadá to, že jo. Myslím, že už jde na mě. Ale chci říct ještě předtím... Gip. Gipu zemi. Jo, tam to vypadá, že se to poměrně dobře daří. Tam už je 14%, chci říct. Což vypadá tady jako pozitivněji. Hele, tady dokonce samské už mi pomáhá to zabírat zpátky. Byl bych rád, kdyby tady tíhle rebelové vylezli. Výborně, máme jejich hlavní město. A počkáme, vlastně půjdeme spíš sem. Abychom se spojili a snad stihnu zachránit své hlavní město. Ano, musím udělat taky. No, výborně. Akorát teď je trochu blbý, že... Myslíte, že to stihnu? No, nestihnu. Tak, výborně. A vy tady makejte dál. Ano, víš co, asi zaberu hlavní město zpátky, to bude možná lepší. Běžte někam dál, skvěle, děkuji. Akorát teď se vám vyhýbat bude dost nepříjemné. Radši toto. Osman versus Rakušák, ale počkat, oni válčí. Aha. No, tak Budapešť i sakra zatracená Bratislava jsou Rakušáku, jo.
Tady snad porazí. A snad tohle už bude hotovo. Ježíši Kriste, to naše hlavní město je hrozný. Asi nějaký vojenský ide, co? Protože ve vojenském techu jsem hodně napřed. Tak asi kvantitu? Děkuji. Ježíš, tak to zaberne, ty luli. Zatímco on stihl to hlavní město svoje, tak já ještě ne to svoje. Pane bože. No. Hlavně se vyhýbá těm rebelům. Případně Karabachněn řekl, že jsem lulí, ale to mi nevadí. Bych to mohl přijmout? Ještě ne. No jestli jdete na tu pevnost, tak je to super. Zrovna minus jedna, sakra, ale třeba to dáme. Dáme to? S udřenýma ušima, ale dali jsme to. Není 17 000 trochu overkill. Kam jdeš? Však tady už jsou ortodoxní. Tam to zabírat nemusíš. Já to chci přijmout. Jo, Karaman je fuč. Předá Kajseri a Isel Dulkadiru, zaplatí 10 dukátů. Bla bla bla. Jo, to zní dobře. Jo, jde nahoru někam. Hele, oni už mají děla, sakra. On je na sedmičce, já jsem na osmičce, ale na děla jaksi nemám mluvy. Síla misionářů. Zaber mi hlavní město, prosím tě. To jsou separatisti. Full annexation, tak to v pohodě. Tak tohle už je veselější samozřejmě. Oh. Ale byl bych rád, kdybych se nezačal topit nějak zásadněji v půjčkách. Už to můžu přijmout. Tak to rovnou přijmu. Že bych to přijal už teď. Jako... Minus 50 prestiže au, no, ale trada. Autokracie. Plutokracie. Ne, budeme prostě totálně tupá feudální ta šlechta. No, feudální typ vlády, tak. No, tak to ještě jsem daleko. 42, samozřejmě teďka joink.
počkám na ten diplotech nejprve. Doufám, že mi něco dájí teda z toho míru. Mohl bys to prosím tě dát mně? Biapasy. Víš, já jenom bych jako rád... A dali mi... Jo, jednu provincii jsem dostal. Jej! Dík! Aspoň něco hádám, no. Lepší než teda drátem do oka, to každopádně. Tak ty peníze by se mi teď hodily. Kolik mám patriarchání? Stejně mám nulu. Víš, protože aspoň mohu začít splácet. Gruzici by mě teďka mohli začít trochu mít radši, když oni jsme rivalové, tak je to jedno, ale... Raději z toho důvodu, že... Jsme stejného náboženského... směru. Ti lidé nejsou úplně nadšení. To chápu. Tohle budu muset akceptovat jako kulturu. Až bych to udělal rovnou. Ať to můžu předkonvertovat asi jo. Jo, a Azerbajdžánce nemůžu zatím, protože mám max. Minus 6%, protože je to teritorium. No a to vím, no. Oh, aha, 7. Tady to letí u mě hodně vysoko vždycky, co? Zatím. Či se lezu nahoru. Mohl bych to samozřejmě ručně snížit, ale myslím si, že... Jako vážně. Aspoň jsem z toho něco vytřískal, což je pozitivní. Samozřejmě hordu potom musíme nějak jako trošku schramsnout. Jaj. Proč vždycky, když mám válčit proti Turkovi nakonec, tak Turek je totálně OP? Co jsem komu udělal? Čekaj, Češi jsou v tom taky? Ne, Češi válčí s Mnichovem. No, no, to je taková předehra. A, síla misionáře, výborně. Akorát, no, to je až následník, nevadí. Tady mám někoho takového. Ten dukát si myslím, že by mě sestřelil dolů. Tak já vím, že to je teritorium, no, ale... Co mám dělat, víc zatím neumíme. Stát z toho neumím udělat. Láká mě to splatit aspoň jednu půjčku. A nebo samozřejmě udělat... Jo, vlastně počkej, oni ještě chtěli toto, že? A na to mám ještě 15 roků. Hlavně na to nesmíš zapomenout, Jiřo. To je trošku problém. Zbavil jsem se taky tady těchhle imbecilů, což bude pozitivní. Proč ne? Přinutit jednotu... to by se mohlo hodit. Přinutit jednotu náboženské víry by mohlo být dobrý.
Tohle dost riskuju. Nelíbí se mi to. Vůbec se mi to nelíbí. To se bere kolik? 20? 20. Takže 38, 38, 50, takže 37. Jenom 5%, já jsem trochu doufal ve víc, no. Dobrá, myslím, že válka bude živit válku. Respektive válka bude živit můj stát. Budu se modlit, že žádné velké rebelie, kolik vás bude? 9000, 11000. Šedesát devět, jo. Nice. To asi, ať půjdu kudy má, tak stejně narazím na tu, co? Na řeku. Takže Reconquest. A Jean by do toho šel. Ale Ažame, ty bys do toho šel jen tak? Tak jako já se zlobit nebudu, že jo? Protože pokud nechceš po mně žádný území, tak je to v pohodě. Předpokládám, chceš jít o tyhle dvě provincie, jasně. Mám jich pět, takže uděláme toto. A Žan mi může taky pomoct totiž s rebelama, kdyby náhodou se objevili. Kdy konečně... O, tak ten Andres zrovna úplně teďka nepotřebuji. Kolik máš peněz, mi řekni. Ach, ale jo, tím bych splatil jednu půjčku. To bys nevzal, jo. A máš něco, co by mě mohlo zajímat? O. Samozřejmě. Už bys to vzal? Tak ale. Budeme bránit hlavní město. Tady bys mohl potkat rebeli, frajere. Bych se docela musel zasmát. Tak mě skoro napadá, jestli místo kvantit jsem neměl vybrat něco jiného. Humanitární. Humanistické ideje, asi jo. Vybereme humanistické jako první, i když moje admin body teda jako docela tečou, tak vyberu humanistické, protože jako budu mít docela problémy, si myslím. A tohle by se mi teďka mohlo hodit. Sice už to stejně končí, za jak dlouho? 14 měsíců, no vidíš. Tak, ten by už to vzal. Bože můj, ty se neotravuješ. Ale udělám si z tebe vazala. Kolik mám diplo? 4 ze 4. Já
Já vím, že ho ve válce nemůžu vypustit. Ale dá se nic dělat. Jo, a teďka si vlastně... Těch 20 dukátů mě nevytrhlo. Respektive část z toho, vlastně moc jsem z toho nedostal, myslím, že jsem dostal jenom 6, že? Už se dobře dívám. Tuhle pevnost asi můžu vypnout, to by mi mohlo finančně pomoct. Já vím. Vsaďte se, že teď tam nepochoduje a zabere to ajíčko. Vsaď se! Lol, on jde kolem. OK. Beru. Tak to mě docela šokovali teda teď, no. Dík. Mi paradoxně pomůžeš. No, pár jich zabiješ aspoň. No, tak moc ne, dobře. A naštěstí je to v horách a oni jsou... Akorát nemám lepšího... No nemám. Oni jsou v horách. Je tam pevnost. Jo, to dopadlo celkem dobře. Tohle samozřejmě všechno půjde mému vazalovi. Akorát něco mi říká, že nebudou úplně nadšení. Jo, žádná jakož koalice nebo tak. Stabilita, no stabilita, stabilita, stabilita pro boha. Tohle už byste mohli zabrat. Ne, v pohodě, Gruzie. Super, dík. Prachy máš? O, akorát asi z toho dostanu jenom z malinkou část. No a není to krásné, takový hezký vazal. 98, rychle něco splať, než ti to klesne. Šup. Díky svému drahému... spojenci. Tak, z toho konečně můžu vyrobit stát. Takže teoreticky bych možná mohl být už schopný něco konvertovat. No, tak ještě ne. Rebelové, co? Jo, to je ta jejich armáda. To počkám, až mi to klesne. Tak, můj vazal mě miluje, to se ani mu nedivím. No a... A teďka, ještě než půjdu řešit ty rebely. No, jenom takový hint, mrk, mrk. Reformace, Golden era pro Čehuny, grác. Protože ajíčko je geniální. Dato roku 1498, to prostě to je geniální tah, který my, obyčejní smrtelníci, nedokážeme pochytit. Ale 0,43 je hodně. Takže já to splatím. Ještě mám jednu. Samozřejmě mohl bych udělat... A tak teď ani nemohl. Protože mám rebely, ale splatím to. A raději to udělám takhle, protože přeci jenom, i když mám poučení z kampaně Multiplayeruje za Mongolsko, hint jako prase, tak přeci jenom tohle je takový jako flexibilnější pro mě teďka v tuto chvíli. Víš, že si to můžu nastavit teda Melikates? Dal bych to svému vazalovi, ale je to daleko. Ty máš nějaký kamarády, Mazanec, který by do toho šel, dobře.
Separatisti, to jsem ochoten přežít. Jako vážně? Prestiž, daně, unrest. Zkusme daně. To nepočkám, až mi to klesne na nějakou únosnou hodnotu, ta War Exhaustion. Jo, do Srbů. Já v podstatě teďka budu čekat hlavně na to, abych měl dostatek bodů a mohl dát tu náboženskou jednotu plus 25%, je skvělé číslo. Už jsme to zabrali. Ještě ne, pak se přesunu do Highlands a mohlo by to být dobrý. Sice v admin techu budu zaostávat, ale na to už jsem poměrně zvyklý. Jaj. To zaber. Jdeš na mě. O, on na mě útočí. Tak dík. Teda jako dost nás pochcípalo, ale... Ale děkuju. No vlastně tam je ta pevnost, že? Takže já můžu dělat toto. Já se finančně propadám. No tak tohle jenže tohle potřebuju, že? Dobře, toto teoreticky nepotřebuju. Ale to mě nezabrání v tom, abych si nevzal půjčku. Že můžu dát toto na chvilku. Utéct. Protože ještě v tuto chvíli oni jsou daleko od nějaké šance na... Už můžu vybrat? Tyjo, ten unrest, ta ikona eluzi by se teďka hodila. Což udělám, protože unrest minus 3 je v tuto chvíli naprosto kritický pro mě. Pomoc. Jsem mohl jít nahoru, že? Stejně si tu půjčku... Ho! Už ne, už se to dodělalo. Minus 3%. Když to sřezadím... Minus 1,5. Minus 101 dokonce. Máš dobrého generála. No, tu admin power teďka úplně nechci ztrácet, protože potřebuju tu náboženskou jednotu. Samozřejmě, kdybych si nechal toto, tak jsem v pohodě, že? Čekaj, tady je hora, tak třeba půjde... A on asi půjde do Tereku, si myslím teď. To
To je co, pitomec? Naštěstí ten adres se mi zvedl už docela. Jakože zlepšil, tak jsem to myslel. A klesá to dál, už je tam 6,9. 4,5. 7,000. Jedenáct regimentů, fakt nechci řešit. A kdeže to bude? V Kumě. Jo. Já tam byl první, 25, 26, jo. Tak rychle do Kumy. Zbytečný nervy, co? Nebo respektive ani ne tak nervy, jako spíš tady... tanec, nebo jak bych to nazval. Kolem horké kaši. Jo, dobrý. Ale 3, 5, 3 je super. Ježíš, tam bylo Sunny! Tam bylo Sunny, co? Dobře. Ale. Udělal jsem čičovinu, jako jo. Uvědomil jsem si to ve chvíli, kdy jsem na to klikl. A uvědomil jsem si, že tam bylo Sunny se stane na, jako naším náboženstvím, ne? OK. Ale. Vyslechněte mě. Jo? Než se mi začnete smát v komentáři, že jsem totální lulín. Na druhou stranu. Je to zase dobře. Protože. Já to můžu trochu tu zem víc stabilizovat. Ježišmarja, no jo. I když nevím teda, no. Jo, jasně, Turku. Já můžu tu zem trochu víc stabilizovat a uvidíme... Ty brdě, ten nás nějaký dobrý. Já to budu moct trochu víc stabilizovat, budu moct udělat daleko víc ty humanitární... Nebo humanistické, teda humanistické, ne humanitární, humanistické ideje. A pak teprve budu moct začít konvertovat. To možná bude lepší. Udělal jsi už ty nárok? Jo. Let's go. Takže jako... Udělal jsem takzvaný náboženský veletoč. Jako až... Ale tady je vidět, víte co, jak člověk... Nebo ne člověk, spíš já jakmile vidím v nějakém tom eventu něco zeleného, tak ani už nad tím nepřemýšlím a rovnou na to klikám. Jo, to je prostě, to je typická Jiří novina, jo. Já prostě vidím, tady vidím, ne tady. Klik, vidím, na něco vidím, vidím všechno zelené, říkám jo super, klikám, ani si to nepřečtu pomalu už. To je moje vlastní demence. Hele, Mazardán by do toho nešel. Let's conquest. Že jo, pro mého vaza... to jsou skutečně ty murdi? Holy moly. OK. Sakra, ty murdi, vy se většinou máte rozpadnout na začátku, a ne, že začnete jet takovouhle mega kampaň. Tohle mě docela štve, ale... Nic nenaděláš. To mě hodně štve. Dýmí mě... Hele, vůbec netrápí, protože oni stejně půjdou pryč. Tady už mám na to teda jenom 8 roků. Marketplace, no. Jakmile na to budu mít peníze, což teďka mám docela slušné peníze, teďka slušně vydělávám. Tak jakmile na to budu mít peníze, tak to okamžitě postavím. Výborně. Konečně. Samozřejmě tohle všechno půjde mému... kamarádovi ve zbraní. Vy to ještě furt obleháte, dobře. Já tady teďka budu muset tak trochu čekat, no, než vy ho
skrouhnete. A samozřejmě pokud byste někde objevili... Já vlastně můžu udělat rovnou, co? Tak do toho jdu. Takže veletoč po třetí. Nechci moc, stačí mi toto. No já vím, že jsem nedobyl žádnou pevnost. Snad si ji nevezmou, to by bylo docela blbý. To nevím, jak by fungovalo, jestli by se to přesunulo by se to logicky, otázkou je, jestli... Snad si nevezmou Jerevan. Nárok na něho mají. Jakmile budu mít peníze, tak okamžitě zainvestuju do toho marketplaceu. No, to by mohlo být, jasně, výborně, uzavřeli to inteligentně. To znamená, nic si nevzali. Valachia. Legalismus. To jsou hory. 7000. Jo, dobrý, ajíčko se vyděsilo. Radši půjdu takhle. Aby mě náhodou... No, vidíš, přesně toho jsem se bál. To, co teď právě udělal. Cottage Industry. Počkej. Ty jsi to forcnul tu fortku, jo? Ty brďo, ajíčko, ty se normálně nezdáš. To není tak obvykle, aby to dělalo. Vlastně málo kdy se to vidí. Málo kdy to vidím, tak. Tohle by skutečně nikoho nenaštvalo, jo? Kolik máš peněz? No, výborně. Víš co, tak klidně si vezmu jenom toto. To asi nestihnu, jsem si myslel. Plus 15%, ne, dobrý, dík. Zaberem to a myslím, že to je v pohodě. Vezmu si ty prachy. Umřel mi generál, skvěle. Zvládneme to? Drž se mě. Drž se mě za ruku. Výborně. Tak, nám to stačí takhle, dej mi ty prachy. A mám toho merchanta, vím, nezapomněl jsem na to. Tak, v prvé řadě, kde jste to chtěli postavit? Marketplace, jo. Proč ne? Ježiš, tady je míst... Trochu dražší kvůli té korupci, ale nevadí. Teď se se lidi naštvou. Já potřebuji generála. Tak asi hádám lepší než drátem do voka. 15% na to kašlu. Bože můj, co jsme to tomu Carcoilu udělali, co? Jakou máte mimochodem? 83, tak to je v pohodě zatím. A docela dost mě jako překvapilo. Víš co, mi pošle, já pošlu toho sem. Už jsme to udělali tady předtím, tak to uděláme znovu.
Navíc je tam docela vysoká už Andres sám o sobě, takže dobrý. A ti Timurdi by mohli být problém. Hele, Timurdi. Já vás v podstatě, hele oni, já vás miluju. My si milujeme navzájem, to všechno v pohodě. Se prostě úplně miluje maximálně, jak to jenom jde. Počítá se to jako první Gruzie. Ne, že bych teda... Asi admin body. Ne, že bych teda jako asi měl úplně šanci něčím jen udělat, ale... Jo. První Gruzie je moje. Mrk, mrk. O, 0,30, skvělá částka. Hned to provedem. Dík. Akorát ti Timurdi. No já vím, no, vy jste taky suní. Takže jakmile se stanu ortodoxním, tak ze mě úplně... Ježišmarja, Bratislava je... Skutečně Bratislava turecká. Olala. Skvěle. Tak, tady postavíme těch 0,30, to je super. Ulíma je nešťastná. Samozřejmě, že legalismus. Já jsem na tom relativně dobře, takže si to můžu dovolit. Ale 3000 mužů přežiju. Aspoň, že tam není už ty prachy do mínusu nejdou. Jo, počkej. Nechtěl bys Turku ovlivňovat mě? Jo, to jsou Pretender Rebel. A už vás můžu zabrat. Bych mohl udělat. Vážně? Partikularisté jsou fuč. Spawnete se? 065. Tak jako, kámo, kdyby tam nebyla ta nula, tak tě chválím. Ale takhle... Jo! Počkej, drž se mě. To jsou Drylands. A, už je to jedno. To se teda rozhodl brzo, kámo. Ale dík. Já se mezi tím schovám u svého vazala. Děkuju. Assemble na army. Aspoň 80... Tak jo, no. Počkej, co? Vy jste to přežili? Tak to jsem nepostřehl. Už ne, rip. No a to musí zvládnout sám. Na to snad sílu máš. Ježíš, nechoď furt za mnou, ne? Teď
technicky vzato tu provincii vlastní, když je to můj vazal, no ale dobrá. Počkej, to já jsem neklikl, to ono samo, že? Ho, to je zajímavý. Tarky má... Jasně. Počkej, v Tarky to zrovna stavím, ne? Nebo se pletu? Dobře, však i postavíme obchod. Na tržiště. Ne, nechoď tam. To je všechno součástí plánu. No snad je porazijou. To je snad poprvé, co faním rebelům, výborně. Tebe bych mohl anexovat pomaličku. Jo, a vím. Asi nahoru? Kaž... Jo, 500 dukátů, nice. A já už vím, kde jsem udělal předtím chybu, víte, kde jsem předtím udělal chybu. Že já jsem to přijal ještě dostatečně... že jsem to přijal nedostatečně... pozdě? No, zkrátka chci tím říct, že ti rebelové nepřekonvertovali co nejvíc provincií. V tom jsem udělal chybu. Protože já jsem to přijal ve chvíli, kdy už jako to šlo, tak jsem řekl, OK, takhle musím počkat, všechno se překonvertuje na Sunny. Ze Sunny na Ortodox. Tady Ortodox, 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 Sunny, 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 Shia dokonce. Why are you doing this? Why? Dobře, no. But... Osman, why? Ne, jestli to dáte sami, tak jako v pohodě. Tak, překonvertuj mi hlavní město, prosím tě. Jo, to já s tím počítám. Běž do mého hlavního města, výborně! Já mezi tím tady zaberu zpátky. Jakmile mi překonvertuje hlavní město, protože... Ještě tady toto bys měl překonvertovat. Dobře, já mezi tím zbudu šikanovat tady nepřátele. No, tak karaman to nautekl. A kde má vůbec tu armádu ten můj vazal? Ona umřela úplně? Ona umřela úplně. Jo, ta kultura by se mohla hodit. Akorát teď na to, jak si nemám... 104 body. Udělám radši ten admin tech. Turku, je to na tobě, jo? Všechno je to o tobě. Hele, ale já bych si mohl aspoň, když už nic jiného... No, oni na to mají claimy, škoda. Zaber to, já ti věřím.
Jo, a mimochodem, potkáš nějaký nepřátelský jednotky, jo, tak. Náboženství v Tarky se zní na Šia. Na. Tak jako, vzhledem k tomu, že už za chvilku stejně nebudu Sunny, tak tady tohle využiju velice rád. Skutečně si tam poslal 8000 mužů bez generála. A skutečně si je porazil. What the fuck? Tak ještě běž dál, ještě tady Tarky. Pojď sem ještě. Rebele, pojď. O! Oh. Dík. To mě příjemně překvapilo, no, jak náš kabinet spolupracuje. Vzhledem k tomu, že půlku z našeho státu zabírají. Zabírají rebelové, tak náš kabinet spolupracuje. Asi ta centralizovaná byrokracie, když už teda spolupracujeme. Posuň se někam, prosím. Výborně, výborně. Pěkně si to překonvertuj dál. Už je hotovo? Full annexation. Jo, to hotovo a odsud jste si nic nevzali. 24 dukátů, já jsem z toho pochopitelně nedostal nic. Ale... my jsme pomohli. Ještě běž dál, prosím tě. Víš co, já tady zaberu pár provincií. Aby se to neukončilo tak rychle, jo? Ale ty postupuj dál, kámo. Víš, já jsem zapomněl, jak se to správně dělá, protože jsem to už hodně dlouho nedělal. A nebo jsem to hodně dlouho neviděl nikoho dělat. Takže právě proto buď prosím tak laskav a jo, zakonvertuj toho co nejvíc. A tím pádem v podstatě ukončíme tuhle epizodu. Tím, že se opět stanu ortodoxním. Jo, kdyby to takhle šlo i ve skutečnosti. Že si to budete měnit. Počkej, Krym ještě co? Já je tak jako šikanujete. Výborně, běž dál, správně, správně, správně. Tady je teda Sunny. Ještě počkám aspoň tady na to. Tak legalismus, ono je to celkem jedno v tuto chvíli už. Žiješ? Oh. Jaj. Tak to mám dobrý výběr, no, všichni jsou to moji spojenci. Tak, ještě zaber aspoň prostě tu pevnost. To mám co nejjednodušší. Potom tady šia, koptik dokonce. Pokud půjdeš nahoru, tak budu velice nadšenej. Jo, já teďka prodělávám peníze, ale to nevadí, to nevadí. Technicky za to bych nemusel. Asi vlastně můžu zatím zabrat hlavní město spát. No raději ne, abych byl schopen to přijmout. Protože jim je to jedno už. No, ještě běž nahoru, ještě něco překonvertuj. Pojď, puso, pojď. Nechtěl bys jako tady nechat 1000 mužů a jít dál? Víš, jako ono je to super. Dík. A ještě někam běž. Já myslím, že to je jedno, jestli to přijmu, nebo se to stane automaticky, že? Ještě běž nahoru. Někam. A však na tom jsme. Tarky zůstane Sunny, dobře.
Ještě zaber toto, aspoň já to přijmu. Stíhnem to? Nice. Vzdávám se. To by šlo, 108%. No vidíte, že Jiřa není zase tak neschopnej. Ale mě si musím dát bacha, na co budu klikat. Ten je náboženství ortodoxní následník, to je dobře. Ten je taky ortodoxní, král má je taky ortodoxní, tak to vypadá nadějně. Ale tohle nevypadá nadějně, 5%. I když teďka bys to znělo, jo. Tak já si čas vezmu, dík. 7%. Tak chceš postavit marketplace, mám na to ještě 16 roku, tak to je dobrý. Jenom mi řekněte... Vy jste ortodoxní, výborně. Já akorát jsem přišel o to jednoho obchodníka, no. A tak. Si myslím, že zvládnem. Otázkou je, a jakmile je anexuju, tak co dál? Můžu sejmout teda Karkoin Lu, dobře. Což bude teda za 8 roků, ale... Jestli Krim? Krim má docela dost nepříjemně spojenců. Ale šel by do toho Turek. Do toho by Turek nešel, ale... No, skoro bys do toho nešel, jenom proto, že jsi v mínusu. Ty máš co za spojence? Ty máš jenom Fadl. Kde je Fadl? Jo, Fadl. Takže tebe bychom si mohli relativně rozdělit. Ty jsi vazalem Timurdu. Timurdi člověče jedou dobře. Na proč? Pak mě napadá třeba Moldavsko. Akorát nejsem si jistý, jestli můžu si udělat nárok na Moldavsko už. Krom toho, že ho drtí Chorvatí teda, nebo obléhají. Kolonialismus, Graz. Můžu? Nemůžu. Co? Proč? Škovy v oči. Turku, ty šialenče. Dobře, no. Hádám, že... We are strong. Něco mi říká, že oni přijdou na mě, co? Přes Krim. Dobře, Turku, ale tím pádem mě ty pomůžeš... ...bych si mohl zabrat to Teodoro. To, na to si určitě nárok můžu udělat, že jo? Můžu. Takže já si zaberu Teodoro. A... Než se sem nahrnuje veškerá polská a... Další armáda. Tak já naběhnu k Turkovi. A tím skončíme dnešní epizodu. A dokonce mě ještě zůstala ta ikona. Tak to mě těší. Tohle konvertovat zatím nebudu. Protože to je strašně moc peněz. No to říkám, hele, dokonce i Novgorod, WTF? Jo, jasně, no. Tak dík, Turku, no. Já tady upřestínám, že tady nejsem.